Druhé regionální kolo soutěže Czech Dance Tour 2019 proběhlo 17. března ve sportovní hale Slavia v Praze. Více jak 1200 tanečníků z 33 skupin z Prahy a okolí zatančilo 88 choreografií v různých tanečních stylech. Nejobsazenější kategorií byla hobby street junioři a disciplína freestyle v hlavní věkové kategorii. Nejpočetnější skupiny byly SC Next Style, Opatov Flavors, taneční skupina DAR a HDC Praha. Pro letošní ročník soutěže jsme kromě cen připravili pro tanečníky také nové originální medaile. Těšíme se na vás v dalších kolech soutěže. Více informací najdete na webu czechdancetour.cz. Step 2.